víc jak po mase. Jo, to mi dneska definitivně potvrdil Tomáš Šende. Ale to bychom museli ubrat vážně hodně, aby se to vyplatilo. S takovýma výsledky přesvědčím. No a nemohl někdo jenom udělat chybu v desetinné čárce? Ale i Tomáš. To ještě neví. Já jsem si to nejdřív chtěla projít sama, ale žádnou chybu jsem nenašla. Ani v desetinné čárce. Takže prostě s placičkama pro psy končím. Čau. Jdu, Františku, oni určitě dorazí, možná jim jenom ujel autobus. Co? Komu co? Na té škole přece. Ahoj. Ahoj. Tak jsem doma. Vítej. Vy jste byli nakupovat? No, jenom já se díkem. A to si všechno pobrala? Jasně. No ne, teda plněný pokrytý sýrem. Ty miluju. A suši. No počkej, to jsou samý dobrý sýry, luxusní. A my něco slavíme? Ne, ale tak říkala jsem si, že bychom si mohli udělat hezký večer. Tak fajn, jo, ráda, se těším. No tak až Edík usne, tak bychom si mohli pustit nějaký hezký film.